klíč. Mám klíč. Já budu stát, abychom věděli kudy, jo, prosím. Jo. To je... Cesta je overrated. Jo. Ne, asi kámo. No. Víš na co je čas? Ne! Ne. Jo, to jde tamhle na tom mostě. Jo, to je mimik. Klára! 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 Totí kočka. Budeš dostat dámu, kočka. Kámo, můžete mi říct, co se stalo? Čo? Já nevím, mě se prostě nějak kámo. A spektrikuju lišáka prostě, ale nehýbe se to. Oh no. What? Ale my tě slyšíme teda. My tě Ale jako i já vidíme. spravím. Pičo, jaký kokot. To je perfekt. Au. Joink! Dobrý. Dobrý retard, do píči. Krasný lišák. Pojď, Lucko! A teď schválně, jestli trefí ten správný. Jsi kdo? Ne, asi Lucko? Je to ten přímo naproti, To je je to fajn, přímo jak ten si naproti, typka. jako když tak. Jo. Nemůžeme mu napovídat, kamo, nemůžeme mu napovídat. Ne. Vždycky zisk, vole. 50 na Je 50. to ten přímo naproti, no. Varán jak cipole. Dáme. A já že 50 na 50, no nic. Wow, jaký. Čoua? To je někdo. To je Někdo? Mě prostě udělal. Někdo mě udělal prostě z Mama! Co je? Kdo tam je? Peťa, Dej mi ale- to číčko. Běž tam a podívej se. Se bojím. Běž tam a podívej se. Běž tam. Nečo. Jo, nic tam není. Buď pusy. Menší. Běž tam, pojď tam. Jediný, já nemám lopaty. Čekaj, nemám. Musíte projít přes to, co tam je. Jo, kde bylo, to zabilo. Ide. Jaká je situace? Dobrý. Počkaj, tu je vole, Super. oný, Coilhead. Kokos tak Tamper, Coilhead, vole, ten chorobák a ještě pavuk. Tak tebe musí jebať na hlavu. Ještě tureta, Tak dobrý no, tak... Nevím, Já to můžu. asi nevezmu. To nejde. Nevezmu. Nejde to, no. nejde. Jak teď, ne? Pojď tam turet, já ne... Koukám na ní, když tak. No, tak to je pěkný. Tam nevedu. Taky perfeky. Máte lopatu? Asi ne. Ne všichni. Jaká je mrtvá? Pojď na pokonu. A co jsem jako měl dělat, vole? Čelávat. Už to... Tak ne. Já nevím. Koho to vzalo? Nevím. Stalo to přede mnou. Lišák asi. Čaká to vzalo přede mnou. Já jsem běží, tak jsem tady. To bylo takhle prostě, ach jo.
Naschle. Mám kočku. Víš se tady? Křičí, mouronata! O můj Jak se bože. jmenuje? Nevím. Jak se jmenuje? Blacky. A Blacky. No moc blký není. Není. Tam odkud jsme přišli, akorát rovně. A je tam pavouk. Dobré. Peťa? Neříkej, že sletěla, O můj vole. bože. Peťa není. Kam? A ona měla tu kočku. Ty vole, hlavně, že si ji musela vzít, ty vole. O můj Já bože. se poseru. Halo? Ano? Počul som tu mačku niekde. No, ona je tam dole, ty vole, s tou Péťou, no, s Péťou. Jaj. Budeme jedno po Dělej, po hlavě. vodítej, nejdej Berta, vodítej, dělej, vodítej, Škoda, škoda. Ty matka, já mám pátu! Lopatu, ty píčo! Ale píču. Dobrý, zavřete je zatím. Dačo som počul vonku dupať. To je Jozef, to je Zavři Jozef. mi, vole. Zavři mi. Vojáku zasláno. Aha, ja som myslel, že to šiel teraz ten vtipný, sorry. Zamknuté, máte kľúč niekto? Ho? Nie. Chceš v pohodě to reto? Dobře. Kudy mám? Jo, super. Dobre, sme v ťahu. Čum na něj. Čum na něj, já se kolem něho protáhnu, jo? Čumíš? Pozerám. Neboj sa, pozerám. Pokuješ, vole, jsi tlustej, kokote. A few minutes later. Dobre, poď. Hej, ja som bagnutý, vole. Dobre, poď. Jádro neberem asi teda. Jo, on tam je ten hydrogen. On tam zomre. Žiješ? Vole, ty si jak prežil. Takže jádro asi nebereme, no. Asi nie do Riči. Jako, No. že čistě teoreticky... Ale do Riči tam sú 3 obojručné itemy a jadro. Ale tak čistě teoreticky víš co, můžou tam jít dva, třetí bude čím na Kojohleda, vezmou jádro a aspoň jednu věc do 2 rukou, víš co? No. Tu nejdeme nikam. Čekej, zatok si to moc. Mám řešen nad tím pryč. Dobrý, no. Pejsek vyřešil. Fuck you. Dobrý, no. Asi bak. Mě asi sekla hra. Mě taky, no, mě taky. Mě taky. Máme hydro a ještě tam běhá bug. Teď slyším mimika pro jistotu ještě. Ne, to jsme my. Ne, slyším mimika. Aha. Hej, bolo Tak tam. nám to spadlo. Ten pes, čo Dobrý, povedal, to spadlo. povedal, že fuck you. Což otevřu dveře. Nefunguje, nic. Teď slyším mimika Davida. Teď to spadlo. Счеты Петя? решение. Пошли домой.